Jak je vidět z pohledu ze vzduchu, hotel Occidental Grand Flamenco se rozkládá v tropické zahradě u Playa Bávaro a jeho střed tvoří velký bazén. Když nahlédnete dovnitř hotelu, zjistíte, že je zařízen ve výrazně karibském stylu a také se vám tu na každém kroku připomene příroda tropů. Památku na ně si odsud můžete též odvést. Pokoje zachovávají celkový styl hotelu pestrými barvami, terakotovou podlahou i použitým dřevem. Jsou útulné a čisté. Nechybí minibar ani televize. Všudy přítomné palmy se schlížejí i v rozsáhlém hotelovém bazénu. Nepochybně nejkrásnější je ale na hotelu jeho pláž a moře v zázračných barvách. Ze zařízení hotelu jmenujme několik barů, posilovnu, široké možnosti provozování vodních sportů. V lázeňském centru zde nabízejí různé masážní a zkrášlující procedury. Naši zákazníci si s nadsázkou stěžovali na to, kolik svodů v podobě různých druhů jídel a nápojů na ně v hotelu číhalo v restauraci s bufetem. Ani v restauraci tu dekoracemi nezůstávají estetickému cítění nic dlužni. Royal Club je oddělená část hotelu Occidental Grand Flamenco, určená náročnějším hostům. Těm je v rámci klubu k dispozici samostatná recepce a exkluzivní služby. Pokoje jsou obdobně jako v celém hotelu zařízeny stylově a útulně. Hosté v nich ale najdou navíc například ovocný koš, možnost pojíst přímo na pokoji, pravidelně doplňovaný minibar a nebo například župan v koupelně.
Klubová část hotelu má vlastní bazén. Hosté ubytovaní v klubu mají vymezenou i soukromou část pláže. Kromě toho mohou ovšem využívat dalších zařízení společných pro celý hotel. Vítání jsou samozřejmě také v hotelovém spa centru. Toto je restaurace určená výhradně pro hosty Royal Clubu. Můžete z ní jako z lodní přijít dobře přehlédnout krásnou písečnou pláž před vámi. Péči tu věnují každému detailu. Vše v reálu k vidění v hotelu Occidental Grand Flamenco.